Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. A pojďme na Week Anze 2023 a na deváté kolo. No a tady půjdeme na dvě krásné partie. Ta první byla naprosto brilantní a to je souboj mezi mladým Arjunem Erigaishim a Richardem Rapportem. Bílý má ELO 2722, černý 2740. No a pojďme na tuto brilantní partii. Podíváme se na to z pohledu černého, byl to opravdu umělecký skvost Richarda Rapporta. Tak hrála se Němcovička, hrál se systém z E3, to je takzvaný Rubinsteinův systém. No a právě to byla idea toho Rubinsteina zahrát tím jezdcem sem. No a po A3 teďka střelec bere C3 to dobrat jezdcem a mít dvojici střelců. Richard tady zahrál kůň E4, střelec B7, no a tady vidíte, že se všechno poměnilo na tom C3, na přišlo D6, B3 a v tento moment zahrál černý velice zajímavý tah dáma H4. Ten motiv s tím dáma H4 je důležitý tady třeba v partii Ivančevič Bluebaum. V roce 2021 se stalo jezdec D7 a pak dáma H4. Proč dáma H4? Bílý tu má velmi často plán zahrát F3, tím chce omezit toho střelce na B7 a případně zahrát potom E4. A nejenom, že bude mít dvojici střelců, bude mít také mohutné centrum. Takže proto zahrál ten černý dáma H4, vidíte sami, protože brání tady tomu tahu F3. Není to ani tak jako nějaký útočný tah, je to profilaktický tah, nechci, aby prostě zahrál F3. Tak bílý zahrál střelec B2, tady stálo silně za úvahu zahrát D5, s tím, že visí na G7, a kdyby zahrál černý E5, tak pozor, ten střelec tu stojí špatně. No a z toho důvodu tady Richard zahrál velmi silně střelec E4 vykřičníkem, protože nyní, kdyby přišlo D5, tak po E5 ten střelec samozřejmě na E4 stojí daleko lépe než na B7, kde by jenom hryzal do těch pěšců. No a v tento moment je otázka, jak má bílý vlastně vyřešit to své královské křídlo, no a jak má zahrát F3. No a možná se budete divit, ale tady je zřejmě nejsilnější natvrdo zahrát král E2. Toto je samozřejmě hodně divný tah, ale prostě chceme zahrát F3. No a pak dáma E1, vypudí tu dámu, no a ten král na E2 samozřejmě nestojí nějak skvěle, zase ale ten černý nemá na něho žádný útok. No a tady ta pozice, dejme tomu, v nějaké dynamické rovnováze. To se ale nestalo, bílý zahrál dáma D2. No a teďka zahrál Richard Rapport opravdu geniální tak, jako ten postup, který on zahrál, je nesmírně kreativní a nesmírně silný, zahrál G5. To je jako masakr. Dívejte se, proč on hraje G5? No on chce zahrát G4, no a úplně vlastně to královské křídlo toho bílého umrtvit. No a nyní už se ten plán nehodí s tím král E2, protože po G4 F3 to sebere, zahraje dáma H5, no a vidíte, jak tady nepříjemně visí. Na tom F3 je tu vazba. No a na střelec G2 by přišlo věž G8. Samozřejmě s rozbou věž bere G2, pak i braním na F3, ať už dámou či střelcem, to znamená, bílý by stál na prohru. Takže on tady zahrál H3, no a přišlo G4, opět velmi silně a věž G8. To se málo kdy vidí, aby černý prostě kašlal na vývin zatím. No a rozpoutal tady k takovou palbu dámou věží a střelcem. Pozor, kdyby to byl třeba král, tak bychom to pochopili, ale ten král je tu, to se opravdu málo kdy vidí, takový umělecký kousek. No a Arjun tady natíkával, nevěděl moc, co má dělat v tou pozici, to za chvilku prohrál, zahrál teda dáma E2. Tady bylo brilantní řešení za bílého, zahrát G3 a teď střelec E2. Mimořádná pozice vyžaduje mimořádné činy, obětovat kvalitu. Zahrát dáma E1, sebrat na G4. Nápověž H4 s dalším dáma H1, toto podle stroje je 0, 0, 0, prostě nejasná pozice. Černý má kvalitu, ale zase bílý má střelce a pěšce. A pozor, má dvojici střelců a tady to pěšce, to znamená, je to v takové nějaké dynamické rovině. Bylo to nutné zahrát, protože tady Arjun zahrál dáma E2, věž G1, no a takové nic moc tahy, jo, vidíte, nevěděl prostě, co má dělat s tou pozicí, zahrál dáma E1. Není schopen tu najít rozumný plán, ale potom on už tu není, tady už není žádný rozumný plán.
kdyby zahrál Habre G4 teďka, tak by přišlo dáma H2 a ta věžka na G1 je chycená. On teda šel dáma E1, no a právě plánuje teď zahrát Habre G4, pardon, kdyby teďka třeba udělal černý velkou rošádu, tak už plánuje zahrát to Habre G4, protože po dáma H2 třelec sem nebo sem, to je celkem jedno, ta věž je krytá, jenomže tady po dáma E1 přišlo Gebre H3 velmi silně, no a on šel střelec E2, samozřejmě na Gebre H3 visí věžka na G1, kdyby šel G3, tak ten pěšec utíká do dámy, nevidíte sami, jdu H2, H1, takže on šel střelec E2, Gebre H3, no ale teďka zahrál černý v klidu velkou rošádu, no a bílý stojí prostě při prohraně. Jak je to možné? No, pěšec na H3 je velmi slabý. No a hlavně ty bílé figury jsou špatné, jsou pasivní prostě. Hlavně ten taky střelec na B2, že jo? A naopak, ty černé figury tady jsou skvělé. Ta pozice už je velmi špatná. Tady zahrál věž G4 bílý, ale baborač asi měl zahrát H4 a stejně stojí špatně. No ale po věž G4 to je taková voda na mlýn, protože samozřejmě přišlo F5. No a H4 a teď už je to pozdě, teď Richard vůbec nebral toho pěšce, ale zahrál věž G2. No a bílý je jako v kleštích, prostě nemá vůbec žádný rozumný tah. No a nyní navíc ten černý ještě zahrál F4 s vykřičníkem, vidíte, jak pálí na toho krále. No a ten bílý je už ztracen. On teda zahrál F3, kdyby zahrál E bere F4, přijde dáma bere F4 šach. Dáma D2, jinak samozřejmě ten král, vidíte, ani nemůže nikam se pohnout, takže dáma D2, dáma bere F2, no a tady toto samozřejmě je kantáre, plán je kůň F6, kůň bere H5, no a černý stojí úplně na výhru. Je tady samozřejmě i smrtelná hrozba tahu věž C2. On tady teda zahrál Arion F3, přišlo ale dáma bere H5 velmi silně, protože na F bere E4 visí na E2. On šel teda SF1, no a po věž C2 se vzdal, protože na král B1 může věž E2 šach. To takhle dobobra dámu. Jsou tam mají samozřejmě jinačí tahy a stojí úplně na prohru, takže on se tady k pověž C2 vzdal. No, podíváme se na tu jinak mimochodem brilantní partii od Richarda Rapporta, jenom ukazuje, že takové kreativní pozice mu nesmírně sedí. My se teďka podíváme na druhou partii černýma, to je partie, kterou hrál bílýma Dink Lirenz, LN 2811. Anishem Gris LN 2764. Hráli tady toho neokatalána s tím B3. Samozřejmě tady se dá hrát D4, což je klasický katalán. No ale ptalo se B3, no a Aniš tady zahrál ambiciozně D4. Bojuje o prostor. No a teďka přišel tah jezdec E5. To je zřídkavý tah. Ale pozor, už v roce 2019 oba soupeři, to znamená Dink s Girim, hráli tady tuto pozici s tím jezdec E5. Na no v roce 2019 tady Aniš hrál kůň F na D7 a takhle ta partie pokračovala a nakonec teda skončila remízou. Nyní zahrál teda černý kůň B na D7 a po kůň D3 E5. Logický boj o centrum. Tady to hráli docela rychle, oba borci. Na no postřele z D6 vznikla hodně zajímavá pozice, kde má bílý hrát něco jako, nebo ne, má, ale jako může zahrát něco jednoduchého, třeba kůň C2, dáma C2, nevím, nějaké takové tahy. No ale Dink tady napálil G4. Vidíte, že hraje velice agresivně. E bere F4 a G5. No a Aniž nyní v této pozici ustoupil a rychle to zahrál, relativně rychle kůň E8. Stroj tady jednoznačně doporučuje F bere E3 obětovat figuru. S tím, že moc se nehodí D bere E3. Pro střelec bere H2 šach a střelec G4. No a ten černý tady má takový motiv, mimo jiné zahrá dáma G3, dáma H4, tenkrát tu prostě není dobrý. Takže nyní po tom 15. tahu jezdec bere F6, je silné věž bere F6, takhle obětovat kvalitu. No a toto je docela možné, že to Aniž rychle proletěl a nelíbilo se mu to, protože ten král tady vypadá tak všelijak, jenomže stroj tady vám hned říká nebo řekne, že po věž E8 je černý lepší, prostě stojí líp, ale lidský pohled tady není jako rozhodně tak optimistický, jak ten od stroje. Tak, to se rozhodně nestalo, ale mělo se to stát. To kůň E8 není dobrý tah, protože ať se nám to zdá nebo ne,
ten bílý, byť má, tady pojďme teďka na pár tahů, co se tady stalo, tak na první pohled se zdá, že ten bílý prostě nestojí dobře, protože má slabého pěšce na E3. Ten pěšec na G5 je taky takový ne úplně nejlepší. Slabé pole E4. Má to takové jako z hlediska pěšcové struktury oslabené. Ale pozor, figury tady rozhodují a Ding tady zahrál výborný tah jezdec B1. Manévr jezdec C3, jezdec D5 tu je velice silný, no a bílí tu má jasnou výhodu. Právě proto ten ústup tím jezdcem nebyl vůbec dobrý, protože černý teďka má špatnou pozici. Tak stalo se A5, no a teďka naprosto nepochopitelně, nechápu to, proč ten Ding nezahrál jezdec C3. Naprosto jednoduše logicky obsadit pole D5, například jezdec B6. No a tady se podívejte, že po H4 má bílý velkou výhodu, dokonce podle stroje už rozhodující, ale dejme tomu velkou výhodu. Plán může být dáma C3, například zdvojit věže na D sloupci, tlačit potom D sloupci, ten král toho černého není vůbec jistý. No ta pozice je strašná pro toho černého, protože ten bílý má prostě nesmírně aktivní figury. Takže je to velká záhada, proč Ding Liren tady zahrál A4, tedy úplně zbytečný tah. Stalo se, střelec bere dáma, bere a kůň E5. Samozřejmě černý toho rychle využil. A zahrál střelec G4. Takže si rozehrál ty figury. Nicméně i tu ten bílý stojí dobře, ale měl tady zahrát teďka jezdec B5. Ale už to není jako tak pěkná výhoda, jak mohla být předtím. Ale Ding tady zahrál další takový nepochopitelný tah. No byl úplně z formy tady, jak hrál tuto partii. Věž D2, napsal to nechápu. Proč to hrál, nebo možná, že teďka se zpamatoval, že chce obsadit pole D5, ale visí mu pěšec, dal prostě pěšce na E3. Přišlo jezdec bere E3, jezdec D5, jezdec bere D5, kuň bere D5, dáma B8. No a teď zahrál H3, tady bylo rozhodně lépe tou dámou jít na C3, no a bílý má kompenzaci do toho pěšce. On teda zahrál H3, zbytečně žene toho střelce na dobrou pozici. No a Ding byl skutečně z formy, nebo nebyl prostě daleko v dobré formě, protože zahrál kůň F4, to je taková dětská chyba, úplně přehlídl střelec bere C4. To je jasné, protože na B bere C4, kůň bere C4, dobere na D2 a po dáma E5 se podívejte, že černý má tři pěšce, ono visí třeba na B7, ale ten C pěšec ten prostě pojede. Ten král je slabý a ty figury tady toho moc neudělají. Ty věže mají volné sloupce a tady stojí úplně na výhru ten černý. Ten plán v postupu toho C pěšce může i dámy třeba vyměnit, kdyby chtěla tak dále. Jo. Na G5 může někdy vyset. Ta pozice je úplně špatná, takže tady Ding teda zahrál věž F na F2, ale se podívejte, má dva pěšce méně v tento moment. Je pravda, že kdyby se hrála bletkovka třeba, tak ještě ten král to není tak úplně nejistější. Vytváří tady určitý tlak, tak to by se ještě mohlo stát lecos, no ale tady už se toho moc nestalo. A než zahrál věž E7, přesnější bylo sem. Stalo se věž D5, no a nyní bylo nejvíce houževnaté, bylo zahrát dáma C3, kde černý stojí na výhru, ale ještě to není tak úplně easy, on teda zahrál věž F5 a teď až dáma C3, no ale přišlo B6 a teď už to B6 v pohodě může, protože předtím ta věžka by byla pod palbou toho střelce. No a nyní po B6 je to už konec, protože černý plánuje zahrát střelec C8, vyhnat tuto věž. Pak se tím střelcem vrátí na B7, vyhnat tuto věž. No a v ten moment, jak ten bílý nebude mít tlak na toho jezdce E5, tak samozřejmě má prostě dva pěšce méně a stojí na prohru. Takže Ding tady ještě do toho takzvaně praštil, zahrál kůň F6 šach. A to samozřejmě Aniš už dávno viděl z dálky tento motiv, má tady je velmi silný jezdec F3 šach. Věž bere F3, kdyby to dobral střelcem, přijde dáma G3 šach. Věž E1, no a partie by končila matem. Takže on tady zahrál věž bere F3. Kdyby zahrál dáma bere F3, tak opět přijde to věž E1, jo a rozhodující útok, protože ten král nemá pole H2. Tam je ta dáma. No a na král F2 samozřejmě sem, no a je to konec. Takže on teda zahrál věž bere F3, přišel šach. Střelec F1, no a po král H8 se Ding Liren vzdál, protože tady je rozhodující útok, například věž G8 a tak dále.
co říci závěrem na tu partii, působí trošku rozpačitě, ale jenom ukazuje, že i tak strašně silný hráč, jako je ten Ding Liren, nemůže někdy sehrát partii prostě naprosto otřesně. Viděli jste sami, že těma bílýma tu partii zahrál neuvěřitelně mdle a je taková malá záhada, takový malý bermudský trouhelník, proč on nezahrál tady v této pozici, to je zde D5, to opravdu nechápu, tak úplně jasný, nebo takhle, jezdec C3, pardon, tady v této pozici s dalším jezdec D5, protože to se tady nesmírně nabízí, prostě obsadit to pole D5, no a černý by měl velké problémy. To se nestalo, no a viděli jste, že mu ta partie vůbec nevyšla. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.